Ahoj lidi, dneska tady máme takovýhle unboxing Toca Boca Blink Pack a zezadu je to takový to bude Summon Unicorn Reakce Epic Legendár. Je tady červená, žlutá, růžová, zelená a modrá. Tady je takhle dělaný. A můžete se kouknout. A jdem se kouknout dovnitř. Bude jakože víc, ale já se to pronůžu. Máme nůžky lidi. Tady jsou nůžky. Odemknout. Dobrý. Pak takhle. Jak máme. Tady nahoře. Tady. Takhle. Tak tam si to rozstřihne. A teďka se do toho takže máme takovéhle další, pak je takováhle mini, je tenhle panáček, takovéhle jedna mini, třetí, jakože společná matrika a takový druhý, ještě poslední věc tady je. No, mám ho tady takový čtvrtý. Takže tohle nepotřebujeme už. Jdem si otevřít tenhle první. To bude určitě na tenhle první. Si jdeme otevřít tohle. To bude určitě na tohle panáčka. Takže Takže v tom byl takový Thanos a mini Thanos. Thanos umřel na vidličku. Tam vidlička do něho zabodnuta. To asi k tomu nebude. Teďka jdeme na dvojku. To je takhle malinká a to takhle rozděláme. Rarit Hanna Stakar. To nerozumím. Teďka půjdeme na trojku, to je už tohle. Tak si to dám říct.
to dobrý, už mám. Tady je 0,95. Takhle spadne značek. A plní. Co to bude? Až to bude. To je ta holka, která to je. Ještě tam je papírek. To co? Počkej! Mamka mě volá. Tak je tady skutkáme. Tak u dalšího videa